Ahoj, já jsem Petr a tohle to je příklad toho, jak byste se neměli chovat. Tohle je Pepa. Pepa je lovec. Pepa je frajer. Pepa je jednička. A loví holky. Ovšem, to, co už Pepovi nedojde, je to, že holky nechtějí být loveny, obzvláště ve videohře. Pepa se připojil do cechu. Je to dobrý cech. Má fajn velitele a jednu velmi příjemnou společnost, která se jmenuje žena. Netrvalo tomu dlouho a Pepa se přesunul do textového vlákna, ve kterém samozřejmě začal dělat to, co udělá každý takový zajímavý jedinec. Napsal: Tyjo, ty jsi krásná. A žena mu napsala... Aha, ne. Ona mu nenapsala. Proč? Proč mu nenapsala? Protože do prdele, holky na videohrách nejsou lovná zvěř, ale... Každý je stejně loví, jako když by o něco šlo. Máte jednu holku v cechu a snaží se o ní 50 lidí. Pokud jste jako Pepa, radši se zamyslete a napište něco docela jiného. Můžete napsat třeba: Zdravím, rád jsem se stal členem vašeho cechu. Členem vašeho cechu. Vidíte? V příkladu jedna konfrontoval druhou osobu, která pravděpodobně bývá konfrontována každý den opětovně dalšími zajímavými lidmi, kteří si říkají: Tyjo, žena ve videohře, musím ji napsat. A na toto žena odpoví nějakým strašně nepředvídatelným způsobem, třeba jako: Vítej mezi námi. Proč? Námi? Někými? Nevím. Proč? Protože je to normální hráč. Takže, jestli jste se vzhlídli alespoň trošičku v Pepoj, tak prosím vás, já vám to ukážu ještě jednou, ale nebuďte jako Pepa. Čau, co ty si ale za pěknou čičinku? Netušil jsem, že jsou tady i holky na týhletý videohře. Jaký máš Instagram, Snapchat, budeme spolu chodit? To je dneska už 10. člověk, co mi tady to píše. Já tuto hru přestávám hrát, protože je to úplně k hovnu. Jsou tady samý debilové. Ne, vrať se! Žedo! Ne! Jak je to možné? Co jsem jen udělal špatně? Pepa, druhý den samozřejmě. O, ahoj, ženo. Čau, čau. Jsi tady nová v cechu? Já tě jdu za školy do videohry. Budeš moje manželka, internetový relationship. A jakou odpověď, anebo co se vlastně přihodí Pepoje? Říkáte si, asi to už možná víte. Možná to už víte, protože to bude zase ten stejný příběh. Protože holky ve videohrách jsou něco jako lovná zvěř. A já sakra nevím proč. Jako dobrý, bylo mi 12, bylo mi 14, bylo mi 13, prošel jsem si tím, jo? Psal jsem holkám ve videohrách, jako říkal jsem si, jo, tak když už tady hraju tu videohru, můžu se s nima zkusit nějakým způsobem seznámit, ale pravda je, že většina holek to vlastně ani nechtějí a v moment, co někde někam napíše holka, tak všichni hnedka: Nechci si se mnou psát, jak se máš, ježiš, kolik máš dětí? Prostě to jsou docela hroty, takže spíš než to, je potřeba se uklidnit a nedělat to, co dělal Pepa, a trošičku nádech, inhalace, exhalace a říct si: Jo, do prdele, to člověk jako každý jiný asi nepotřebuje otravovat. Do prdele taky, když vidím na ulici nějakou holku, tak za ní jenom tak nedojdu a nezačnu jí říkat, jako jestli se mnou chce chodit, jo.
je potřeba si to uvědomit, že holky jsou taky hračky, jo. Já nevím, prostě opakovaně vidím spoustu lidí, kteří si myslejí, že stojí za to se dvořit holkám na videohry. Já nevím, jestli to dělám spíš kvůli vtipu, anebo kvůli tomu, že mi je to docela trapný, protože jsem dříve taky něco podobného dělal. A vlastně mi došlo, že to je hrozně jako ubohý. Ale já tady nejsem o to, abych soudil, já jsem tady o to, abych pobavil lidi a o to, abych dal nějaký podnět k zamyšlení a řekl můj názor a zbytek už je samozřejmě na vás. Takže příště, jak třeba ve videohře narazíte na nějakou ženu, nebuďte jako Pepa, ale buďte spíš jako ten průměrný casual člověk, který nepotřebuje dělat hovna, anebo jako nadprůměrný člověk, neříkám vám, buďte fucking průměrný, ale je potřeba se zamyslet nad tím, co děláte a jestli to je vlastně docela vhodné. Jo, a proč vám to vlastně tady povídám? Říkal jsem si párkrát jsem si sliboval, že jsem se psal jako s holkou na hře a že by to mohlo být třeba něco víc, co by ne, ale rozhodně ne, když takhle vypisujete každý a vlastně jenom tak jako hledáte, jak jako zjišťujete, jako v momentu, co si s někým fakt rozumíte na videohře, je to dobrý, ale na sílu to vyhledávat a u každý jedný hráčky, která má hezký avatar, to ne. Tak jo, to bylo dnešní video na zamyšlení a uvidíme se příště už u nějakého gameplayovějšího videa. Čau.